Bitva u Lipan se odehrála v neděli 30. května 1434 jako součást husitských válek. Ulice nesoucí jméno této obce proto neleží nikde jinde než na pražském Žižkově. Ačkoliv je zastávka pojmenovaná po té Lipanské, oba sloupky stojí ve dvou úplně jiných ulicích. Ten z centra na horním konci ulice Seifertovy, ten druhý je už ale v ulici Táborická za touto neobvyklou obloukovou křižovatkou. Zastávka celkově sice působí trošku stísněným, ale za to velice příjemným dojmem. To může být třeba drobnými obchůdky v okolních domech. Co ale atmosféru trošku kazí, je silný automobilový provoz a množství barů a heren v okolí. Touto relativně poklidnou atmosférou se však nesmíme nechat zmást. Provoz na místní trati totiž zajišťuje jedny z nejvytíženějších pražských linek. 5, 9 a 26. Závěrem už snad jen dodám, že tudy tramvaj jezdí už od roku 1987 a také hodnocení, které je dnes poměrně vysoké, 70%.